Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tenhle devlog, moje jméno je Handys a jak jste si mohli všimnout, tak už jsem doma. Ani jsem netočil to, jak jsem odjížděl od babičky, protože prostě jenom jsme tam vlastně přijeli tam rodiče, dali jsme si oběd a jeli jsme domů. Absolutně nepotřebný k natáčení. Což mě připomíná, že vlastně vy jste ani neviděli babičku, no tak podívejte se na její kanál aspoň třeba, pokud to nejte, tak jo. Moje babička má svůj YouTube kanál. Jelikož si myslím, že umí fakt jako dobře vařit, tak jsem mi prostě řekl, hele babi, já ti založím kanál, jo, budeš tam točit jednou za dva týdny videjko. No a asi zítra tam vyjde nový, takže najděte si na YouTube kanál, když vaří babička, jo. No momentálně jdu dělat tohle to. Unboxing na blindboxy. A když jen nějak přemýšlím, tak hrozně dlouho nebylo klasický herní video. Což mě docela mrzí. Mělo být zítra Mario Kart 8 s Adamem. Ale jelikož se nám to nepovedlo, tak snad to natočíme ještě dneska. Jo, a já jdu teda na ty blindboxy. A pak vám samozřejmě dám info, co tam bylo. Takže blindboxy jsou otevřeny a pojďme se na ně podívat. Bylo to strašně super video, protože podívejte, co jsme si otevřeli. Tady týpka z Falloutu, vůbec nevím, kdo to je, ale je mrtě pěkný. Tady teda chybnou příšerku z Gears of War. Vidíte, že má oči jenom na jedné straně, bohužel i takovýhle chyby se stávají, ale je to mrtě pěkný a tady to je nejlepší, prostě Predalien, to je tak božsky udělaný, fakt kdybyste tady byli a cítili ho, tak prostě vidíte, jak je to mrtě dobře udělaný. Doporučuju, pokud si to budete někdo kupovat ty figurky, kupte si ve Třelovcový. Doufám, že vám padne tahle sta, protože ta je tak božsky udělaná. No každopádně momentálně to jdu zeditovat a pak se zase ozvu. Momentálně jsem dostřídal video k babičce na kanál, teďka se jdu vrhnout na to video s blindboxama a mezi tím si tady budu žrát pizzu. A když na to tak koukám, tak se ze mě stává pěkný emo, což je hodně špatný. Video u mě na kanále je online, video u babičky na kanále je online, takže všechno super. A já jdu konečně zase hrát toho Zeldu, nebo spíš tu Zeldu, je to ta Zelda. Ale všichni tomu říkají, že jdou hrát toho Zeldu. Ale vlastně jdou hrát tu Zeldu. No to je jedno, prostě jdu se zahrát. Momentálně se uploaduje dayvlog. A jelikož je 10, tak jdu spát. Takže se uvidíme zítra. Čahoj.